vyrazili jsme do Týle a teploměr za ostří si hlásí krásnou nulu. Zatím svítí a bude podmínka, bude podmínka. Čus, hlásím se z místa činu. Šmarja. Vyšel jsem z auta, nadával jsem, jaká je kosa, ty vole. A tady ten pidí kopeček. Ten mě přesvědčil o tom, že taková kosa není. Vzal jsem si zimní lyžařskou bundu dokonce, aby mi bylo teplíčko. A ona se ještě bude hodit, jo, ale... Ty vole. Šel jsem první k sektoru. Můžete vidět, tady to je Amerika. A nezastavoval jsem na tom klasickém místě, ale zastavil jsem tady. A vzpomněl jsem si, že jednou jsme tady totiž šli s Honzíkem Jurečkou a cesta je mnohem příjemnější, než jsem říkal. Nemusíte úplně překračovat nějaké spadlé stromy. Kousíček se jde po asfaltce a pak se sejde, zabočí se doleva po takové výrazné lesní cestě. Člověk to nemůže minout. Dojdete pod cestičce do takové náměstí, odkud se vám otevřou tady vlastně takový svah plný šutrů. Ale Ameriku byste měli vidět po pravé straně. Takže to je Amerika. Tady se budu mít aspoň v čem rozlézt a zkusím teda tady Boulder, Michigan. Za 8A. Rozlezu se tady v nějakých šestkách, možná jedno sedmáčko tady je. To rozsvičím se a jdem na to. Yes, let's go. Po hrance nahoru 6Bčko by to mělo být Kolumbova plavba. Hranka pěkná, ale tak ty šestky jsou tady takové softovější. Šestky takové rozhledové. Zkusíme sedmáčko, název nevím, za chvíli budu vědět. A už to vím. Sedmáčko s názvem Pacific, taková jedno dvokrokovka. A šestéčko obřízka, které nevím zatím, jak se startuje, ale uvidíme, nějak to vymyslíme, asi logicky zkusím. Ale já si půjdu první do toho sedmáčka. Není to těžké, jenom se do toho dobře poskládat. Jeden krok a už je to v klidu. Zkusíme se teď na tu obřízku podívat. Je tam ze sedu. Označené chyty tady nejsou, tak... Tak se mi do videa někdo ozve, že jsem to osral. Těžko říct. První krok možná trošičku těžší, jinak v pohodě. Pěkné, jako pěkné. Nevím, jestli 6C, ale pěkné. 6B, 6C, 7A, asi. Teď jsem tady tak naštiloval kameru, ty vole, která drží úplně na tření. To mi možná nepříjemně rozbije a musím si pořídit lepší staty. Jdu zkusit teď asi takové jednokrokové 7C. Nemůžu si zaspomenout, jak se jmenuje, podívám se. A potom zkusím ten Michigan za 8A. Zkusíme, let's go. Ty vole, silné prsty. Kurva, fakt pokřik, vole. Ne. Ne. No vole, a už teču, kurva. Řežou, ty vole.
jak se to jmenovalo, indiánský pokřik. Šel jak po másle. Myslel jsem si, že Michigan začíná 8-áčko dole z toho madla a Michigan začíná z té jedné lišty, z které jsem šel, a tady vleva taková spárečka, malá, zase malá lišta. Ukázka boldru. Startovní lištička nebo spárečka, levá ruka. Těžko říct, člověk si může vybrat někde tady z téhle spárce. Já jsem ji teď tady jako zahákoval, takže jsem tam dal malíček, tak jsem ho tam zašprajcl. Tam člověk přidá ty další prsty, prostě to zamkl do stiskáčku. Nahodím si nohy, jdu lišta. Bum, do dobrého madýlka už. Ani hovno! Blíž, ty vole! Ten první krok už vím, jak udělat jako, tak aby to pro mě bylo nejreálnější, ale pořád je to, ty vole, dost těžké. Tady hodinu a půl v kuse lezu, musím se dám si pauzu, už se mají promrzlit nějaký. Dám si pauzu, takže rest a půjdem na to. Chtěl jsem se podívat po okolních šutrech, moc jsem se nenajedl, protože jsem si uvědomil, že jsem si nevzal moc jídla. Našel jsem takový pěkný boldřík, takový pěkný sled, který začíná no-handem. Tak možná pak se na to podíváme, ať už tady po úspěšném nebo neúspěšném seslání. Taková škoda, že jsem tam nevylezl předtím. Konečně. Je to škoda a sere mi to celkem, ale prostě jasně mi došla power totálně. Škoda, že jsem to tam předtím nezatáhl. Škoda, že jsem předtím nezatáhl, protože to už bylo... Stisk už mi jel, no bohužel. Příště, fresh, třeba to půjde. Praktický trénink na chcaní ve vlaku. Jdem se podívat na slíbený slebík, o kterém jsem mluvil. Jdem na slebík, je kouzelný v tom, že padáš do svahu, že boží. Jdem na to. Topka, nádherná, 6áčko dejme tomu místní, nádherné 6áčko, krásná plotnička, technici si vyhrajou, doporučuji, krásný boulder. A na dolezení jsem se přesunul ještě, jak už jsem moudřejší, boulder co polezu přímo, se jmenuje Šuplíky a je od Duda z roku 2020, vypadá to lehčej, tak?
nejedný. No, k šestce Plusko to má hodně daleko. Jsem si to dal asi ještě poctivý z těch podstavců. Jdeme na poslední boulder. Poslední boulder s názvem Krásný podzim, ne, Barvy podzimu za 6B plus si myslím. Strašně se mi líbí, bouldřík, strašně se mi líbí. Zda, a furt se jíždí. Nádhera. Šplica. Masakr boží. Z bouldříku už dneska všechno. Škoda toho Michiganu, ale příště. Ty vole, na první. Na první.